Dobrý den, milí diváci, jsou tu nové zprávy regionu a já vás vítám u jejich sledování. V tomto vydání uvidíte. Pardubický kraj počítá s opravou silnice v Českotřebovské ulici Kubelkova. Obyvatelé Kerhartic mají k dispozici další opravený chodník. V Lanškrouně se konala noc literatury, předčítalo se na neobvyklých místech. V těchto dnech by v České Třebové měly vrcholit opravy ulic Hýblova a Podbránská a výstavba mostu v Lidické. Do budoucna Pardubický kraj a město uvažují o rekonstrukci ulice Kubelkova. Svou roli tato komunikace sehraje také v rámci plánované modernizace železničního koridoru. Ulicí Kubelkova v České Třebové prochází krajská silnice, která již za léta používání není v nejlepší kondici. O tom jsme se v průběhu září při pořizování této reportáže přesvědčili nejen na vlastní oči, ale také tlumiče. Neutěšeného stavu si je rovněž vědom Pardubický kraj, jenž na svém území spravuje přes 3000 km komunikací druhé a třetí třídy. Musíme naplánovat její obnovu, protože v intravilánu města je skutečně velmi poničená. Samozřejmě všechny komunikace v okolí České Třebové, Ústí nad Orlicí a dalších měst se opravují postupně. Případná rekonstrukce by měla proběhnout ruku v ruce s investičními záměry města. Pokud ji kraj bude opravovat, my budeme opravovat, jako děláme všude, zároveň chodníky, veřejné osvětlení, všechny opravy kanalizace, které se toho týkají, a budeme chtít, jak to děláme poslední dva roky všude, skoordinovat i s ČEZem všechny opravy energetického vedení, které kolem toho vede. Některé dílčí opravy byly sice přednedávnem zhotoveny, ale s realizací zásadnějších změn se počítá v nadcházejících letech. Reálně vidíme rok 2021-2022, ale všechno bude záviset na finanční situaci Pardubického kraje, který se v současné době potýká s obrovskými výpadky příjmů, a to je způsobeno především hospodářským poklesem a výrazně nižším příjmem z daní. Rušnoby podél spojnice České Třebové a okolních obcí mělo být i z dnešního pohledu vzdálenější budoucnosti. Kubelkova má pro nás ale ještě jeden důležitý význam, a to ten, že pod ní povede nebo kolem ní povede povedou nové svody pro dešťovou kanalizaci, které potřebuje nejen pro město, ale také pro odvod vod z plánované rekonstrukce železničního uzlu. K modernizaci koridoru za předpokládaných více než 10 miliard korun má dojít v letech 2023 až 2029. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Řidiči, kteří jezdí anebo parkují v rámci Orlicko-Ústeckého sídliště Štěpnice, musí být na pozoru. Došlo ke změně dopravního značení v některých ulicích, které bylo po dlouhé diskusi schváleno na červnovém zasedání zastupitelstva města. Od poloviny října byly nainstalovány nové dopravní značky, díky kterým dochází k zjednosměrnění a dopravním úpravám v ulicích Jana a Josefa Kovářů, Družstevní, Heranova, Kocká, Korábova, Blaškova, Příčná, Stavebníku a Polská. Jak už avizovala policie na začátku letošního roku, dochází tak k parkování vozidel v dotčených ulicích podle zákona o silničním provozu a současně se zpřehlední průjezdnost úzkými ulicemi. Zároveň se tato dopravní změna, která měla řadu odpůrců, má postupně vyhodnocovat. Řidiči v tomto místě si tedy dávejte pozor a respektujte nové dopravní značení. Zatímco v jiných částech města Ústí nad Orlicí se na opravách chodníků stále ještě pracuje, v Kerharticích už je hotovo. A to včetně dalších činností, které měly být v rámci investice za přibližně 1 200 000 korun zhotoveny. V srpnu letošního roku bylo v Kerharticích nejen přívětivější počasí, ale také se v ulici Pražská v úseku od křižovatky s ulicí Sokolská ve směru na Choceň pracovalo na investici Orlicko-Ústecké radnice. Záměr je v současné době dokončen a sestával z několika úkonů. Jednalo se o modernizaci chodníků v celého šířce a délce podél hlavní komunikace a součástí byla vlastně bezbariérová úprava autobusové zastávky. Součástí rekonstrukce přibližně 250 metrů dlouhé části chodníku byla úprava vjezdů k nemovitostem v soukromém vlastnictví. Kromě zvýšení komfortu obyvatel lokality a dalších uživatelů došlo k přestavbě rovněž proto, aby bylo vyhověno současným normám. To nebylo zadarmo jak z hlediska administrativního, tak finančního. Tato akce byla spolufinancována z dotace, kterou jsme získali z prostředků Státního fondu dopravní infrastruktury. Celkové náklady se pohybovaly cirka kolem 1,2 miliony korun a město z vlastního rozpočtu na tuto akci vynaložilo necelých 400 tisíc korun. K tomuto projektu ještě doplníme, že zhotovitel dílo odevzdal s předstihem. Termín pro dokončení chodníků byl konec října.
chodník se povedlo postavit vlastně v polovině října. Zatímco kerhartické chodníky podél komunikace číslo 315 byly v několika etapách opraveny, jiné stavby obnova teprve čeká. Připravujeme i investici do nového mostu, ta by se měla stát součástí protipovodňových opatření, takže tyto opravy, tyto rekonstrukce jsou teprve v přípravách. Dále se podle našich informací chystá také modernizace dalšího úseku krajské silnice. Zahájení prací je předběžně odhadováno na jarní měsíce příštího roku. Lanškronské rodinné centrum Dětský svět letos slaví 20. výročí od svého založení. K této příležitosti uspořádalo akci s názvem Malování na chodník. Součástí události z letošního 9. října bylo také slavnostní otevření nové herní plochy pro děti. Venkovní prostory před rodinným centrem se staly dějištěm akce s názvem Malování na chodník. Ještě předtím, než děti vzali do rukou křídy, došlo ke slavnostnímu přestřižení pásky. Tímto aktem tak byla otevřena nová hrací plocha, nacházející se u vstupu do centra. Smyslem té herní plochy bylo vlastně vytvořit místo, kde se děti zastaví a počkají, než se rodiče převlíknou, než převlíknou jejich sourozence, tak aby prostě nevbíhali do parkoviště a silnice, která hnedka vlastně s rodinným centrem sousedí. Já jsem moc rád, že máme před rodinným centrem novou herní plochu, kterou si budou užívat nejenom děti z rodinného centra. Aby se děti na herní ploše cítili příjemně, byla vytvořena s motivy ponorky a květin. Dále zde můžeme vidět i 3D kameny, na kterých mohou dovádět. Herní prostor vznikl v rámci projektu Ať se potkáváme. Jeho cílem ale nebylo vybudovat pouze místo pro děti. Smyslem toho projektu bylo vytvořit komunitní místo v prostoru, kde vlastně je vchod do rodinného centra, vchod do penzionu pro seniory, kde procházejí lidé, když se pohybují z jedné části města do druhé. Místo pro setkávání tak bylo obohaceno také o nové truhlíky s květinami. V rámci projektu byly zakoupeny i křídy na malování, které děti hned využily. Svými barevnými obrazci tak alespoň na krátkou chvíli také přispěly ke zkrášlení komunitního prostoru. Náklady na realizaci projektu byly vyčísleny na 100 000 korun. Financování bylo vícezdrojové. Ten největší podíl byl vlastně v rámci projektu Malý lídr vypsaný místní akční skupinou Lanškronsko. Další velký podíl pak mělo město Lanškroun a Pardubický kraj. Přispět finanční částkou se rozhodly i některé místní firmy. My už jsme přispívali v minulosti a myslím si, že nebo je to tady i vidět, že to je na dobrou věc. Pokud hledáte nějaké místo pro trávení času s dětmi anebo přáteli, můžete nově vzniklé komunitní místo navštívit. Ještě předtím, než vešla v platnost nová vládní opatření, byla v České Třebové uspořádána výstava hub. Návštěvníci tak měli možnost prohlédnout si více jak 200 různých druhů těchto lesních darů. Výstavu bylo možné navštívit v prostorách ekocentra pod Orlicko. Příchozí zde měli možnost prozkoumat téměř 300 různých druhů hub. Ty byly sesbírány převážně v okolí České Třebové a Chocně. Po případě nám pomáhali Strstenice, Státenic a tam okolo z Orlických hor. A dokonce Pavel v Brůšku, ten byl v Adržbachu, takže některé houby jsou až z Adržbachu. No. Na výstavě byly k vidění jak jedlé a nejedlé houby, tak i jedovaté. Ty byly zastoupeny mimo jiné muchomůrkami. O jeden její druh byl jako obvykle největší zájem. Je to muchomůrka zelená, nejjedovatější houba Evropy, takže jedna plodnice by stačila na otravu jedné rodiny, takže tu tady máme taky. O tu je vždycky velký zájem, vždycky se lidé ptají, jestli tady máme. Zástupci jedlých hub byly například holubinky, lišky a také hřiby. Své místo zde měly i houby dřevokazné. Ty rostou převážně na stromech nebo pařezech a řadí se primárně k houbám nejedlým. Milovníci těchto darů lesa si měli možnost prohlédnout i několik vzácnějších druhů. Krásná kolekce třeba hvězdovek, vzácných hub, nebo krásnoporek, to jsou houby, které se jen tak nevidí a jsou tady skutečně krásné plodnice. Jelikož musí být všechny houby nazbírány jen pár dní před zahájením výstavy, byli organizátoři nakonec s počtem vystavených druhů hub velmi spokojeni. Momentálně se totiž prý houbám v našich lesích tolik nedaří. Tato skutečnost by se ale mohla brzy změnit. Myslíme si a doufáme, že přijdou ty podzimní houby, kdy všichni si nabereme ty tašky a budeme všichni spokojení. V rámci výstavy si bylo možné prohlédnout i různé naučné knihy, anebo také houby naložené ve sladkokyselém nálevu.
Prodlužující se podzimní večery některé lidi přímo vybízejí k tomu, aby si otevřeli dobrou knihu. Tato činnost je navíc v současné době jednou z mála povolených volnočasových aktivit. Zajímavé čtenářské tipy mohli v rámci Noci literatury získat ti, kteří tuto akci navštívili 7. října v Lanškrouně. Obřadní síň Lanškrounského zámku, venkovní učebna základní školy Alojze Jiráska a do té doby veřejností nedotčená pasáž Forea. Tato místa byla dějištěm letošního koronavirem poznamenaného ročníku Noci literatury. Na louce, u vody, v lese, tam ano. Pod líncem, který mi byl trochu širší, přešila knoflík a zbytek se měl utáhnout kravatou. Událost, která měla na neobvyklých místech představit současné evropské písemnictví, společnými silami připravili kulturní centrum a městská knihovna Lanškroun. Nesedíme v knihovně, nesedíme v sále, ale vybrali jsme 3 místa v Lanškrouně, která by lidem mohla být nějakým způsobem příjemná, sympatická a samozřejmě nějakým způsobem zvláštní. Noci literatury zastřešují česká centra, ty vyberou nějaké množství ukázek těch autorů, rozešlou je a potom jednotlivá místa, kde se ty noci literatury odehrávají, tak si vyberou podle svého uvážení. My jsme si teda vybrali 9 ukázek, zhruba asi ze 16, které se pro letošní rok připravili. Funkce přečítačů se ujali herci z divadla Ve středu. Pro mnohé z nich se jednalo o poněkud odlišnou zkušenost, než jakou obvykle zažívají při představeních. Vesměs hrajeme role v nějaké hře, ty role jsou v kratších replikách a střídáme se jako herci. A toto bylo, co se týká délky, poměrně dlouhé na to čtení. Další výzvou bylo vdechnout textu a jeho postavám, jak se říká, život. Určitě to je jiné čtení, než když si večer doma u lampičky čtete knížku, protože si ji čtete, ty emoce a nebo ty změny vnímáte jenom uvnitř a tady jste je musel dát ven, aby ti lidé pochopili, kdo co říká a kde jsou jaké změny v hlase. Program večera byl sestaven tak, aby návštěvníkovi a posluchači v jedné osobě s každou ukázkou nabídl trochu jiný žánr. Jak od nějakých románů společenských přes nějaké krimi romány, až po nějaké románové ságy, co třeba byla ta Brilka, nebo ten osmý život pro Brilku. Ostatní ochutnávky pocházely z děl Továrna na wafle, Obzor, Tři smrtky sa plavia, Tkaničky, Přepis, Tajný život úhořů a Pouť. V létě jsme natáčeli na řadě zajímavých míst v našem regionu. Jedním z nich byla také Mariánská hora na Lanškrounsku. Tu můžete za pěkného počasí bez problému navštívit i v těchto podzimních dnech. Poutní místo Mariánská hora, jehož součástí je mimo jiné i kostel zasvěcený Panně Marii, se nachází přibližně 1,5 km jihozápadně od obce Horní Čermná. S poutním místem se pojí legenda o zjevení Panny Marie. Forman Keprta jel s plně naloženým povozem s mlýnskými kameny a směřoval na Moravu a právě na tomto místě se mu vůz převrhl a on byl uvězněn pod ním. On se velice modlil k paní Marii Celské a skutečně se mu prý zjevila a pomohla mu zase dát vůz do pořádku a on pokračoval v cestě. Poblíž místa, kde se tento zázrak údajně odehrál, byla v roce 1864 postavena kaple, jejíž presbytář stojí v současné době uprostřed kostela. Ten byl kolem kapličky vybudován v roce 1875. Prostory kostela ozvučují jednomanuálové varhany, které jsou z části zasazené do balustrády. Interiér kostela Panny Marie je ve stylu novogotickém, čili z konce 19. století. Najdeme zde samozřejmě hlavní oltářní obraz, kde je v reliefu Panenka Marie s Ježíškem. Pokud byste se chtěli do kostela podívat, ale nebyl by v den vaší návštěvy otevřen, nemusíte zoufat. O jeho otevření můžete požádat kostelníka Antonína Pecháčka, kterého naleznete v domě, stojícího hned vedle kostela. Tento dům, stejně jako lokalita, ve které se nachází, dýchá minulostí. Stavba této budovy započala již v roce 1865. Jejím tehdejším obyvatelem byl zakladatel a správce Mariánské hory Leopold Fiala. V blízkosti také se nachází 14 zastavení křížové cesty. Je to velice pěkný soubor 14 zastavení, který zde byl vybudován v roce 1886 a obec Horní Černá jej dala zrestaurovat a restaurátorské práce
práce byly ukončeny v roce 1995. Na své si zde přijdou i milovníci výhledů. Nedaleko kostela byla vybudována rozhledna. Ta dostala název Mariánka. Tato rozhledna byla slavnostně otevřena v září 2014. Je 23 metrů vysoká. Je z ní pohled jednak do okolí Lanškrounska, to znamená Třebovský vrchy, Suchý vrch, Hůra, celé okolí. Poutní místo, včetně rozhledny, navštěvují lidé z různých koutů naší republiky. Svůj volný čas sem ale chodí trávit i ti, kteří bydlí v okolí. Líbí se nám to tady moc, vylezeme vždycky na Mariánku a nebo si projdeme ještě křížovou cestu. A je to tady moc pěkný, jakový příjemný prostředí, tichý. Pokud byste chtěli Mariánskou horu navštívit, můžete tak učinit třeba v rámci pěšího anebo také cyklistického výletu. Nastal čas, abychom se podívali, jaké počasí můžeme očekávat v nadcházejících dnech. Nic netrvá věčně, toto vydání nevyjímaje. Nové zprávy regionu pro vás připravíme na pátek. Naschledanou.